Nazdar jsou tady další komiksový bubny s Lenim a fandové pověstí, hororů a čertů pozor. Protože když nebudu počítat pekelnou knižnici, tak Comics Centrum nám po 12 letech vydalo druhý vydání třetího Helboje, který se jmenuje Spoutaná rakev. Což je vlastně vůbec první povídková kniha s tímto pekelníkem. Pokud jste s Helbojem nikdy neměli tu čest, tak můžete touhle knížkou klidně začít, protože až na poslední příběh tady žádný odkazy na minulý díl nenajdete a naprosto v pohodě se chytíte. Mike Mignola, scénarista a kreslíř v jedné osobě, miluje folklor a pověsti, s oblibou si vytáhne nějakou polzapomenutou, opráší a do příběhu zakomponuje helboje, který se s nějakým tím mýtickým záporákem utká. V téhle knižce dojde třeba na Babujagu nebo mix anglických a irských pověstí. Hellboy tu vystupuje co by agent paranormálního úřadu UPVO a vždycky je vyslaný do terénu, kde se něco děje. A to něco nebývá obvykle nic moc hezkýho. Co říct a nespojlovat? Hellboy vezme jednu mrtvolu na večerní procházku, pokusí se zjistit, kdo vyvraždil jednu balkánskou vesničku a po svém oslaví Vánoce. Minola v téhle knižce dokazuje, že je výborný scénarista a zvládá napsat jak skvělý kraťas o šesti stránkách, tak delší příběh. Občas je sice děj jenom obyčejná šablona na téma Hellboy zmát nějakou potvoru, ale je to napsáno tak fajnově, že mě tenhle ten opakující se motiv vlastně vůbec nevadil. Paradoxně, když se minula pokoušel vyprávět nějaký delší příběh, což byl třeba případ poslední povídky k jménem Bezmála kolos, tak mě to bavilo o něco mý než ty kratší. Co se týče kresby, tak ti, co mě znají, ví, že minulu jako kreslíře úplně nemusím a ten jeho hranatý styl je takový divnej. Ale v téhle knižce klobouk dolů, protože tady mě fakt dostal. Pokud je o konverzační scény, případně souboje na otevřeném prostranství, kde jsou hodně takové světlý barvičky, tak to pořád není nic moc pro mě. Ale jakmile se děj přesune někam na hřbitov, do podzemí nebo do krypty, převládá tam černá a to jsou vlastně pasáže, kde se odhrává většina téhle knížky. Tak jako wow, ta atmosféra je parádní a všechny ty sochy, monstra i samotný Hellboy vypadají neskutečně dobře. Třetí Hellboy je jeden z nejlepších dílů téhle série. Ač jsem vždycky preferoval dlouhý příběhy před povídkama, tak tady mě Minula konečně ukázal, že skvěle vládne i touhle formou a takový vlci ze svatého Augusta nebo Vánoce z podzemí. Jsou úžasné příběhy, kde právě skvěle protíná ty pověsti s Helbojem. Pokud jste dosud s tímto červeným hrdinou neměli tu čest, tak Spoutaná rakev je mimo první díl podle mě nejlepší možný nástupní mustek a já jí dávám 4,5 hvězdičky. Dejte vědět, jaká je vaše oblíbená helbojovská povídka a jestli máte rádi delší příběhy nebo ty kratší. A děkuji Comics Centru za recenzní výtisk a budu se těšit zase u dalšího dílu Bublin. Jako vždycky budu rád za vaše lajky, komentáře a subscriby a komiksu zdar.